Aha. Posmutní viditelně René, nejspíš proto, že neprojevujete zájem o hudbu, ale o místní drby. Sedne si líně za pult a chvíli na vás kouká. Prsty dvakrát zabubnuje o dřevo před sebou. No dobře. Byli tady nedávno dobrodruzi, kteří se ptali taky po jiných dobrodruzích, kteří nenakupovali nástroj. A ty se taky ptali po dobrodruzích, kteří... Přerušíš Minotaura, že rozumíš. Odkašle si. Ale ty jsi jenom sám. Jinak tu byly různé party. Některý až prý z velice vzdálené země. Většina z nich mluvila něco o zrnu a plev. Divný název pro město. Nedávno tam prý vyhořel hostinec. Někdo škrtl magickým vždyškrtem, kde neměl. Aspoň to jsem slyšel od družiny před vámi. Objevili se tady portálem přímo před výlohou, zrovna když jsem cvičil na housle, nezdvořáci. Poděkuješ a zeptáš se, jestli je to vše. Všichni chtějí sundat krále Minotauru, co vím, a proto si tady všichni koupili nástroj. Mám ho v novém roce ve slevě? Mrkne na tebe spiklenecky. Jak budeš dál postupovat? Necháš si doporučit nástroj a koupíš si ho. Jedničky do chatu. Vydáš se už směrem do labirintu, dvojky do chatu. Ještě si odpočineš v místním hostinci, ráno moudřejší večera, trojky do chatu.